Nový zákon zpřísňuje mimo jiné kvalitu bydlení. Už nebude možné, aby v jedné místnosti žilo třeba 10 lidí a za každého z nich stát platil doplatky na bydlení. Horší to ale podle odborníků bude s určováním takzvaného obvyklého nájemného, do jehož výše bude stát dávku sociálně ohroženým lidem vyplácet. Se vezmou údaje z několika třeba realitních kanceláří plus údaj o tom, jaké jsou nájmy v obecních bytech a udělá se z toho jakýsi průměr. V tomto případě bude muset cenu určit příslušný úřad. Pokud s takovou cenou nebude nikdo souhlasit, může se potom odvolat a případně se obrátit na správní soud. A to bude podle mě veliký problém, že soudní rozhodnutí tady v těchto případech samozřejmě nebudou praktická. Soudy by totiž byly zahlceny. Podle hnutí Úsvit, které navrhovalo novelu už před půl rokem, by situaci vyřešily takzvané cenové mapy. Cenové mapy tam nejsou, což by bylo podle našeho názoru úplně to nejjednodušší možné řešení. Ten zákon je mnohem složitější, bude se muset různě prokazovat to zneužívání. My bychom rádi, aby samozřejmě v celé republice platily takzvané cenové mapy a pokud vím, tak Ministerstvo pro místní rozvoj už na tom pracuje. Jak dlouho na tom ale bude pracovat, nikdo netuší. Přitom nájmy jsou rozdílné nejen mezi městy a obcemi samotnými, ale i v samotných městských částech. Použití cenových map v individuálních případech povede k roztříštěnosti a ke strašně složité administrativě. Zákon o hmotné nouzi teď mají projednat příslušné výbory ve sněmovně, které mohou situaci vyřešit v připomínkách. Už na podzim uvidíme, jestli se jim to povedlo. Bohumil Roup, Prima, FTV.